Takový pravidlo, jak udělat ženu šťastnou a jak na to. Je tady taková tabulka, udělej něco, co má ráda a dostaneš za to body. A pro ty, co se v tom tak nevyznají, prosím vás, tohle je ode mě takový rychlokurs, kde vlastně podle bodů zjistíte, co byste měli nebo neměli dělat. Jednoduché povinnosti. Usteleš postel plus 1 bod. Usteleš postel, ale zapomeneš ozdobné polštářky, 0 bodů. Pouze jednoduše přehodíš deku přes schrnuté prostěradlo, minus 1 bod. Jdeš jí koupit parfém, plus 5 bodů. To samé v sněhové bouřce, plus 8 bodů. Vrátíš se s pivem, minus 5. Vrátíš se s pivem, ale bez parfému, minus 25 bodů. Další. V noci jdeš prověřit podezřelý zvuk, který slyšela, 0 bodů. Bez toho, aby si něco našel, opět 0 bodů. Něco najdeš, plus 5. Zabiješ to golfovou holí, plus 10. Byla to její kočka, minus 40. Oblast sociálních povinností, pánové. Během celé oslavy zůstaneš po jejím boku, 0 bodů. Chvíli s ní zůstaneš a potom jdeš za kolegou, minus 1 bod. Kolega se jmenuje Lenka, minus 4 body. Lenka je tanečnice, minus 6 bodů. Má silikonové implantáty, minus 18. Na její narozeniny ji vezmeš na večeři, 0 bodů. Není to žádné rychlé občerstvení, plus 1 bod. Je to rychlé občerstvení, minus 2 body. Je to sportbar, minus 3 body. S přímým přenosem, minus 10. A ty si zpomaloval tvář barvami tvého oblíbeného mužstva, minus 50. Jdeš ven s kámošem, minus 5 bodů. Tvůj kámoš je šťastně ženatý, minus 4. Je svobodný, minus 7. Má sportovní auto, minus 10. Italské, minus 25. Jdeš s ní do kina, 0 bodů. Na film, který má ráda, plus 1 bod. Na film, který ty nenávidíš, plus 5 bodů. Na film, který máš rád ty, minus 2 body. Na film, v kterém kyborgové žerou lidi, minus 9 bodů. Předtím mi klameš a povíš, že to je romantické drama, minus 15 bodů. Teďko, pánové, ke vzhledu. Na břiše ti narůstá viditelný sval, minus 10 bodů. To samé, ale trénuješ, aby ses ho zbavil, plus 8 bodů. To samé a přecházíš na nošení kšant, minus 25 bodů. A nosíš havajské košile, minus 35 bodů. Ty říkáš, to nevadí, protože ona má břicho také, minus 800. Prosím vás, a teď velmi citlivá oblast, vyděračské otázky se to jmenuje. Ona. Nejsem příliš tlustá? Za prvé, váháš s odpovědí? Minus 10 bodů. Za druhé, zeptáš se, kde? Minus 35 bodů. Každá jiná odpověď, minus 20. Komunikace, to je nejdůležitější kor o Vánocích. Za prvé, posloucháš, co povídá. 0 bodů. Za druhé, a snažíš se vypadat koncentrovaně. Minus 10. Za třetí, alespoň 30 minut. Plus 5 bodů. Za čtvrté, víc než 30 minut během sportovního přenosu v televizi. Plus 12 bodů. Za páté, to samé bez toho, aby se si třeba jen jednou podíval na obrazovku. Plus 100 bodů. Za šesté, to samé, ale všimne si, že si usnul. Minus 200 bodů.